požádám pana poslance Vladimíra Koníčka o jeho interpelaci na vicepremiéra a ministra financí Andreje Babiše. Máte slovo. Vážený pane nepřítomný ministře, podle ustanovení paragrafu 5 odstavce 1 zákona číslo 235/2004 sbírky o dani z přidané hodnoty je osobou povinnou k dani právnická nebo fyzická osoba, která samostatně uskutečňuje ekonomickou činnost, přičemž důraz je kladen na soustavnost této činnosti. Poskytování odborných expertíz a dalších služeb může mít znaky ekonomické činnosti podle ustanovení paragrafu 5 odstavce 2 zákona o DPH, je-li tato činnost vykonávána soustavně. Pokud by tomu tak bylo, pak jsou odborné expertízy předmětem daně. Podle paragrafu 2 a paragrafu 4a zákona o dani z přidané hodnoty se úplaty za tato plnění započítávají do obratu pro povinnou registraci. Plátcem se osoba povinná k dani stane při dosažení obratu 1 milion korun za 12 bezprostředně po sobě jdoucích kalendářních měsíců. To je citace z odpovědi orgánu finanční správy na můj dotaz, zda fakturace ve výši 4 miliony 90 654 koruny za expertízy poslancům nezakládá povinnost přihlášení k platbě daně z přidané hodnoty. Podle výroční finanční zprávy hnutí ANO 2001 za rok 2014 tato činnost byla soustavná a určitě překročila limit daný zákonem o dani z přidané hodnoty. Ptám se vás, vážený pane ministře, kdy začnete jako ministr financí vymáhat po hnutí ANO 2011 nezaplacenou daň? Děkuji vám. A ještě mám čas. Máte čas, můžete mluvit. Takže ještě můžu se zeptat, nebo doplnit, že před 14 dny jsem byl na jednání na generálním finančním ředitelství a můj pocit z tohoto jednání je, že finanční správa hledá všemožné klíčky, proč by vaše strana platit neměla, místo aby dělala vše proto, aby poplatníci plnili své povinnosti. Už se, pane ministře, nedivím, že ve vybírání daní tak pokulháváme, když se finanční správa chová takovým způsobem. Děkuji vám, přesně jste na